Čau. Zdar. Tak jak to jde, už chodíš ven? Jo, chodíme si trénovat, zakupat, jen tak. Dneska. A ty? Taky chodíme s klukama. Víš, házet na basket. Jo. Takže pohoda. Co jsi to tady předváděla, to bylo dobrý? Normálně nožičky, zkouším, koukám doma na videa, trénujeme. Na videa, to chci taky umět. Kam se mám podívat? Na tenhle odkaz. Tak jo. A když se na to podívám, tak jako budu mě parádní fotbalový freestyle. Samo to nepůjde, musíš trénovat, musíš to zkoušet, ale je to perfektní. Tak jo, tak se na ty videa zkuste podívat taky. Jsou tam výborní fotbaloví freestylisti. A pak to porovnáme, kdo z nás to umí líp, ne? Kdo bude nejlepší, dostane odměnu. Tak super, tak zase příště. A choďte ven, už můžete. Ahoj. Ahoj.